Celá Českomoravská a její okolí prošlo zásadní rekonstrukcí v souvislosti s výstavbou O2 Areny a bylo zde otevřeno obchodní centrum Galerie Harfa. To vše v sousedství stanice metra, pouhých pár minut pěšky od domu, kde pro vás mám dnešní nabídku. Byt se nachází ve 4. poschodí a jeho součástí je příjemný balkon s orientací na ulici Českomoravskou. V prostorné předsíni jsou velké vestavěné skříně. Dále je v bytě koupelna se sprchovým koutem a toaletou, příjemná ložnice a obývák s kuchyní, která je vybavena všemi spotřebiči. Tento byt jednou chvíli sloužil jako nahrávací studio a proto tu zůstávají zajímavé doplňky. Byt může být připojen na pult centralizované ochrany. Součástí prodeje je i sklepní kóje. Bezproblémové parkování pro rezidenty najdete za domem. Relaxovat můžete například v blízkém parku pod Viní, plném letitých dřevin a jezírek, kterým protéká říčka Rokytka. Jestli vás moje dnešní nabídka zaujala, volejte, pište, ráda se tu s vámi potkám.